Ahoj, tady Arvenka, vítám vás u svého 9. let's play ze hry Outlast. A už to zase začíná, pro boha, proč se to seká hned dobrý, doufám, je to dobrý, je to dobrý. V minulém díle jsme přišli po prsty, ale našli jsme si spoustu nových kamarádů, máme za kamaráda doktora, máme za kamaráda nějaký divný lidi, kteří používají šavle pořád a jsou trochu víc agresivnější, ale jsem si jistá, že když na ně budeme hodný, tak oni budou hodný na nás. A myslím, že někde tady na zemi se valí naše prsty, ale co bychom pro svý kamarády neudělali, ne? Když se potřebují vyzkoušet svý schopnosti střílání prstů, tak jim samozřejmě pomůžeme. Já jdu asi teda dál, nebudu to tu zdržovat. Já myslím, že někde tady za rohem možná ještě bude náš kamarádský doktor, ale někdo tu mluví. Nejsem pacient, jsem manažer, stejně jako on. Já ti to věřím. To říkáš ty? Kdo je živý? Něco tu blikalo, co to bylo? Schovat se, aha, já se nechci, já bych možná radši baterky. Neřvi! Někoho přip... Proč? Proč to musí začínat hned takhle? Schovat! Tady se nedá prolist! Počkej! Nech mě být! Doktore, já jsem hodná, já jsem... Umřela hned na začátku. Do pytle. Tak jo, takže... budu si pamatovat, že tam ten nepacient, jak si říká, je trochu vyštěkanější a že prostě budu se muset rovnou někam schovat. To bude nejlepší. Co to jako je? Já pořád nemůžu pochopit. To jsou nohy. Tam je ruka, tam je druhá ruka. A tohle to je tělo. A vnitřnosti? Ne, nejdu blíž. Jsi zlej. Já tu zůstanu. O, moje krvavá ruka bez prstu. To už jsi říkal. Já tu počkám, jo? To je sice hezké, ale vidím ti na nohy. Kde je Trigger? A ty jsi ještě nedostal léčbu? Ach, bože. Já počkám, až... Dobře. Já se za sebou měla zavřít dveře, jo. On teď zjistí, že jsem utekla. Dobrý. Pohodě, hele. Pš. Neřvej, sakra, nebo na mě přijde. A teď jdu ven. Já potřebuju klíč. Tak já se tu schovám zatím. Já nevím, kam půjde. Bude chodit tu dima? To můj ubohý prst. Já chci vidět i druhou ruku. Druhou ruku. Nevidím druhou ruku. Já nemám kam jít, prostě já... Já tu počkám asi. A! Už vím, kam mám jít. Myslíte, že už přišel na to, že tam nejsem? Dobrý, dostává se dál. Ale nejsem si jistá, jestli tady teda najdu klíč. Ale třeba, jo? Pojď. Kam mám jít? Tak jsem asi ne. A tady se když tak pak můžu schovávat, kdyby něco. Sem? Taky ne, myslela jsem si to. Tak já jdu teda sem. Do to řve, to jsem byla já. To je schovaná. Někdo o mě neví. Co to má v ruce? To má zase ty nůžky. Co? Už jsi odešel? A vypadá to, že jo. Hlavně neřvěte, jestli tady je někdo živej.
Já se radši ještě schovám. Já se schovám a prohlídnu si to tady, protože se bojím. Ten ruka. Vypadá to tu celku bezpečně, ty jo. Takových lidí, co mě můžou prozradit. Schovat. Teď můžu. To bylo špatný, to bylo špatný, to bylo. Já mu tak uteču, já mu budu utíkat pod postelema. Neřvi u toho tak. Vidíte, prošla jsem to. Uh-oh. Uh-oh, vydrž, vydrž, já jenom projdu. Au, říkám, ať vydržíš. Nevíš, co to znamená. Tam je zamčeno, kam mám vlastně jít? Au, hej! Dobrý, kdy čiješ, nemusíš u toho tak řvát. Dobrý, neřvi, nedechej tak, uslyšíte, uslyšíte, neřvi, nedechej. Proč tak řve? Jsem blíž. Já nevím, kam mám jít. Tam to fakt nikam nevedlo. Ha! Koukáš pro špatnou, haha. Možná bys se měl občas i oblíknout, protože vždycky, když se takhle bohneš, tak... Ne, to nejsem já, to se, jsi mě, au, jak to, že jsi mě trefil, když jsem byla už někde jinde úplně. Já prostě nevím, kam mám jít. Uh-oh. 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 Dobrý. Vypadá to, že neví, kde jsem. Už zase ta... Jo, to jsi měl. Jsem se nedá jít, proč tam koukal? Ha, já mám šoupat z tuhle skříní. Že by? Jsem za tou postelí? Jo, dobrý. On šel blíž zase, já nevím, ale kam až on chodí. Každopádně není to dobrý, že chodí po ty... Ježíš, kdyby ten můj tak neřval. Já se bojím. Viděli jste to? On tam stál prostě celou dobu. Ach bože, to bude no dlouho. Jestli tenhle díl bude dlouhý, už víte proč bude dlouhý. On tam prostě stál, já jsem si ho skoro nevšimla, on stál v tom divném stínu. Šupej, šupej to rychlejc. Aha! Aha! Já už to chápu. Ne, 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 já tu nejsem, já tu... Au! Jau, co jsi to řekl? Že mi chceš pomoct, já možná o tvou pomoc tak moc nestojím. Já musím někde najít jeho klíče. Nejsem si jistá, kde. A někde tu musí být. Here,
Já vůbec ne, ne, já tě neslyším. Nejsem tu. Slyšíš? Že mě nenajde. Tam všude jsou brouci. Fuj, to vypadá jako housenky. To jsou brouci nebo housenky? Já se tam nemůžu naklonit. Fuj, ten má divný nohy. Já tu nejsem. A kde mají být ty klíče? Mně se to nechce moc hledat. Už odešel? Já se bojím, že ne. Možná jo. Klíče. Klíče. Máš klíče? Ježíš, kdybyste radši mlčeli jako já, teďka jsem zvládala strašně dlouho mlčet. Protože se bojím a soustředím, ani nevím na co se soustředím, protože tady prostě nikde nejsou ty klíče. Už zase vidím jeho zadek, já jdu radši pryč. Vidí mě? Nevidí. Aha, já mám jít možná ještě sem dál. Ej, nejsem tu, nejsem tu, nejsem tu, nejsem tu. Nejde za mnou, on za mnou, ne, já nemám kam jít. Potíkej. Do pytle. Jo, to jsi měl, to už jsi říkal. Tohle mě jednou zabije. Hlavně, že to je kámoš, tyjo. Jen prosím, ať tam není. Že bych se pak schovávala na toaletě, aspoň bych... Je, dopis! Dokument! Jdeme číst po dlouhatánský době, protože už mi to scházelo. Co to sakra bylo za divný zvuk? Žádost o přeložení. A dokonce i záčkama a čárkama. Každému, koho se to týká, toto je už moje třetí žádost o přeložení za poslední dva měsíce bez odpovědi. Už v Mount Massive nechci více pracovat. Celý svůj pracovní život jsem dělal sanitáře, ale ještě nikdy jsem se nestřetl s takovou úrovní tajnůstkářství a neúcty. Mám dokonce podezření, že někteří pacienti jsou zneužíváni. Osobně poznám dva z nich, které přesunuli do oddělení v suterénu a někdy se odtamtud nevrátili. Pokud nedostanu odpověď na tento e-mail, budu nucen dát výpověď a budu uvažovat, že to povím novinářům. Děkuji za váš čas, David Annapurna. Ještě to je jméno, tyjo, taky. Tak jo, tak jsme si zase začetli aspoň trochu. Nechci nic říkat, ale vůbec se mi to tu nelíbí. Skoro to vypadá jak tam na začátku, když jsme začínali tenhle díl, tam to bylo dost podobný. Nepřijde vám, že je tu nějaký moc velký ticho? Tyjo, mně se to nelíbí. To je podezřelý. Baterky by tu někde mohly být. Jako už jsem hodně dlouho nenašla baterky. A když je tu tolik hodně skrýší, tak to je vždycky podezřelý totiž. Vždycky. No nic, tak já tam asi stejně budu muset jít. Baterky. Ne. Sem to nevede, takže... Ne. Takže jdu sem. Klíč! Ne, neděj taky rachot přitom. Takže, jdeme pro klíč, jupí! Já jsem si možná nejdřív měla zjistit... Kudy utéct? Já vůbec jsem se nekoukla, kdo to tam je, ale prostě je to Randall a utíkám pryč od Randallu, takže... Takže...
Můj největší nepřítel je Randall. Oh, on jde ke mně. Hezký nůžky. Já tu nejsem. Já tu nejsem. Hele, už máš má dva moje prsty, to ti nestačí. Tam nejsem. Dva ti musí stačit, já ti jich už víc nedám. Doufám. Nebo se budu snažit tě je nedát. Tak. Já jsem už možná mohla utíkat. Ne, já počkám až... Jo, já bych mohla utíkat, protože... Protože on až se vrátí tam zpátky, tak já mu vlastně půjdu naproti. To není moc dobrý. On šel do jiných dveří. Fuj, nějaký divný zvuk. Tudy. A do výtahu. Já! Já! Jupi! A jdeme ven! Dolů, a jdeme ven! On určitě neslyší, že? Ale ne! Bravo, ne, už zase! Už zase! Už mi k němu hlavu! Jo, on je mrtvej! Kvůli tobě teď si mi zatarasil výtah. Ha, tamhle je východ! Já se nemůžu... Tam je východ! Pust mě! To snad ne! Já chci ven! Tragerová smrt. Krok jedna vyždímat ho. Jak udělat tragerový čus? Jestli to chápu správně, já tam prostě umím dodělávat písmenka, doplňovat. Já tam chci! Slyšíš? Za to můžeš ty? Ty jsi mi to tu uvíznul. On určitě to nějak přežije, ještě mě tady bude honit nebo něco. Ha. Co je to za divný zvuky? Jak to, že se vůbec tak rychle dostal do toho patra? Já budu muset najít schody. To přece nemůže být tak těžký najít schody. Schody dolů. Já bych si vzala pilku a prořezala se skrz ten výtah tam dolů, nebo něco. Mě už to nechce procházet. Tady jsou schody. Ty vedou jen nahoru. Tam nechci nahoru. Já už se bojím, zase. No vidíte, už je čas to vypnout. Takže já to už vypnu, možná stejně ještě natočím další. Jo, natočím ještě jeden, takže... Je sice fajn, že to vypnu, ale stejně půjdu ještě teďka dál, protože mě zajímá, jak to dopadne, nebo co se zase bude dít. Podle mě to zase budou nějaký ty bratři, trhač hlav, nebo ty dva s těma sekerema, s těma sykáčkama, nebo co to měli šavlema a takhle. Nebo prostě to bude úplně něco novýho. A ještě se nepotkal ani toho ducha divného takového, že jo, co byl na tom videu. Takže to si ještě užiju, no. Takže se mějte teda zase někdy příště. Ahoj.